Dneska budu v Ostravě, ale zároveň nebudu. Takže to je docela zajímavý. Každopádně, když jsem na cestě ve vlaku, vidím, že tu mám tady nějaký větší čerstvíčku. No, takže už je trošku pozdě večer. Nejde tam moc vidět, kolik je hodin. Tady to jde vidět. Je 21.09. Tenhle ten song je úplně super. St. John vyhrál Best Artist 2018 pro mě. Jinak se to trošku rozjet. Tak jsem se objevil v Ostravě, no a jedu do Opavy. Takže jsem se tady opravdu jenom objevil. Ale tohle je svino. Tady odsaď jste mohli vidět první epizodu Cringíku. Nemájte sledovat náš pořad i nadále, nebudete toho litovat. Například tahle epizoda bude určitě lit. OK lidi, tak právě jsem dorazil do Opavy. Cesta byla náročná, je tady trošku zima, lehce posněhává, ale celá pohodička. No každopádně, v jednu hodinu začínám hrát, je 23.45 a já jsem zjistil, že někdo z celé tour není střízlivý na to, aby mě mohlo vyzvednout, a proto pěšky je to 30 minut, no, to zvládnu. Tady jsou hodiny, na kterých se mi ukazuje, že za chvíli bude 12. A kdybych šel doprava, tak se dostanu do klubu, ale já mám takový pocit, že by tu někde měl být kebab. A jenom si nemůžu do prdele uvědomit, kde. Ten borec mi to psal, musím najít kebab. Tak nakonec jsem šel doprava, tak jak jsem měl, a je tady slyšet hudba. Což vyplývá, že tady je klub. Ale v tom já nehraju. Já to mám ještě dál. Jsi o 20 minut dál. Ty kokos. Tady je jedna obrovská koule. A já mám hroznou chuť za ní šáhnout. Jenom jestli fakt je to koule, nebo jestli to jsou světýlka nalepený na kouli. Ale vypadá to moc pěkně. Čau lidi, moje jméno je Forky, na ty sleduješ Cringík a teď jsem do toho jebnul, tak já jdu radši do píči, tohle je Opava. Ne, Opava je hustá docela. Neříkám nic. Tak to vypadá, že jsem dorazil ke klubu Tara Střelnice, je to hnedka tady tak jako u parku v Opavě. Ale vypadá to, že asi Patrik už má show, tak mu ji nechci úplně narušit. Znáte to? Nazdar! Nazdar, jak se máš? Ty zvrne, vole! Ty vole, jsem přišel akorát vhod, co? Jdeš akorát na čas, ty vole, jsi tady nebyl ještě? Nebyl. Tady je backstage nahoře, brácho, a vidíš si krásně na druhým patře, fakt? Tady to je nejlepší. Ty pičo, to je dobrá backstage, kámo. Dobré, docela dobré, nazdá. Jo, tak jsem si šel venku 100 metrů s coolerem. Ta si DJ, ty jsi prostě frajer, jak se, pojď sem tady na světlo. Řekni něco dnešním divákům, kteří si koukají na tento vlog. Byl to hell, Opava. Děkujeme. Čau lidi. Já máme Bučo, mám nové triko. Máš ho tam? Oh shit, je tam, čau lidi, dáváme Bučo. Mám být ten, který to utne? Sadím se, že když za něma přijdu a řeknu, že natáčím vlog na domek a že prostě tady chci vidět a všichni ty lidi to uvidí, že se usmíříte, tak to udělejte. A vysrte se na to, užijte si koncert. Jdem to udlat? Nazdár. Máme poslání. Hej borci. Já jsem tam klečil tak na zajímavý, tvoj kamoš mi tam tak dávali ze spodu do držky. Ukážej vole mi ty moje kamarády, já fakt nevím, já jsem tam u toho nevím, už nebyl. Nevím, borci, je to v klidu už? Nevím, tak mě ukáž, my jsme v klidu. Užijte si koncert, borci, serte na to, Patrik tam jasné. To cením, sorry, Opava. Kamarádi, jak má být? Tak to má být, to má je Opava. Borec! Hej, pane! On tam není. On leží tady, vole.
Jo, on leží tady, vole. Tak mě jist neodhad, když se tady zavřelo, vole. Hlavně, že musíme si jít. Vole, to je kamufláž, ty vole. Ale on tam ve spacáku, kámo, kdybys tam, posvítám. Jo, já vím. To je kamufláž. To je Dacan, ty vole. Je to Jan. Tady mám Darwina v autě spícího. Hej, no na cestu, abyste věděli, minule byl ananas, kámo, na Ediktu. On mě viděl, ty jsi mě tam viděl s ananasem, že jo? Já jsem tě viděl s ananasem, kámo. Kámo, ty vole, tak tentokrát tady máme tohleto pomelo. Ten mistra pomelo, pak tady ještě ten beefeater a tak. No, a co to je? Jerky, kámo, brumíka. Brumíka máme na cestu. Grepová Fanta. Vinea, Cartiro. Kdybychom se nudili po cestě, tak si můžeme zahrát poker nebo tak. Dále tady máme papírky Good Vibes. Díky moc. Ještě jednou brumíka. A tady je desert, kámo. A tady je desert pizza, no tak by nám mohl konečně otevřít. Hej, brácho. A nebo na to poušťáka, pořádnýho opavskýho kýbla. Dámy pánové, je to tak. Je to na moje postel. A já jsem právě přijel do Prahy. To je právě přesně 7.53 ráno, takže teď jsem přišel na byt. No a večer nás čeká Praha, Spacebar. No, to bude ještě zajímavý. A jdeme do Spacebaru, takže mega, přecházíme. Takže Spacebar, to byla. Tady do Spacebaru. Bude dneska brutální, neskutečná akce. Skupnul jsem tady tohle je Spacebar. My si jdeme dostat dovnitř. Tohle je Mr. Kemming, názor Mr. Kemming. Tohle nebyl bych to já, kdyby se mi něco nepozral. Co to je, dobře? Aktualizuje se potom na počítač. Přišla show, do klubu přišla policie, ale po prdeli. Pokud ne, tak mám brko. Že co? Dáš tam brko? Tak jo, tak na brko. Co ty? Tak je dám. A jak se máš? Hele, nejlíp. Je to tady přehraný. Tak přehnaný, že přišli policajti. Jo, tak. Jako mám 18, tak to neřeším, že jo, ale prostě už. To už by bylo po třetí tenhle týden. Ajaj. Tak jej povídej, no. Kluci, a sledujete Dmek nebo vůbec? Sledujeme. Hej jo, já jsem byl na vaší poslední akci, že jo, hej, já jsem hrál hned po vás, ty drumce, že jo. Ty vole, neskutečný, co? Já si tě pamatuju. Jo? Jak se podívat, jo. Co za to říkáš, že stojí za tebou policie? I mi to celkem uprdilo. Počkej. Jsou to mrtky. OK. Tak jo. Jdem na to a party bude prý pokračovat, doufáme. A jestli ne, tak bude pokračovat příště. DJ Kemming! OK, nebudete tomu věřit, ale párte, že přesunula dost. Space Stoners. Tady Space Stoners. Shout out Space Stoners. Takže neděle, teďka je asi, no, před 10. hodinou, řekl bych dokonce i před 9. Poslal vzkaz Janovi Strachovi, vracím kameru do Biofilm, jsem samozřejmě dneska prostě jsem si řekl, že přijdu naopak, přijdu o hodinu napřed, než jsem si domlouval, řekl jsem, že do 10. to tam bude, takže jsem spolehlivý a tak. Každopádně všem, kteří to dokonkali až do konce, tak všem děkuju, je to super. Mám vás moc rád, posílám vám všem pozdravy. Dobře, takže takhle.